Vrátíme se ještě jednou k tomuto počítači. Když je řeč o hudebních periferiích MSX, tahle je hodně zajímavá hlavně tou anténou. Je to tím, že tato cartridge umí přijímat rádio a přehrávat MP3 a dokonce i mluvit. Pro práci u počítače je karta vybavena utilitami, které pracují buď v okenním operačním systému Symbos nebo v Basicu. Například přehrání MP3. A karta nejenom přehrává. Můžu počítač zresetovat. A teď normálně pracuji s počítačem a přitom poslouchám oblíbenou muziku. Teď se podíváme na práci s rádiem. Nabutujeme ne do DOSu, ale do operačního systému Symbos. Ten se pochopitelně ovládá myší. Tak jak to uděláme? Nebudeme nic připojovat, vezmeme takovouhle nepřipojenou myš a pojedeme. Symbos může běhat buď se standardním videovýstupem nebo s výstupem přes přídavnou videokartu s čipem V9990, který má lepší grafiku, rozlišení, počet barev. Musíme najít aplikaci s rádiem. Ovládá se to opravdu velmi jako Windows. Najdeme si aplikaci s rádiem a spustíme. Anténa nám bude trochu překážet ve výhledu, ale skenujeme, jestli něco najdeme. Nic rozumného to nechytá, jsme ve sklepě. Rádio nám utěšeně šumí, nemáme nic naladěno. A tady nám Task Manager ukazuje, jak jsme na tom se spotřebou procesorového času této rádiové aplikace a kolik nám to žere paměti. Jdeme skenovat. Víme, že nic nenajde, přece jenom i ten monitor ruší. Vidíme, že skenování přece jenom nějaký procesorový čas sežralo.
a žádnou kloudnou stanici jsme nenašli, což nevadí. Aspoň jsme se podívali, jak na MSX-ku běhá operační systém Symbos. Bychom se měli podívat, jak bude běhat Symbos a vypadat s rozšířenou grafikou. Bootujeme. Na druhém monitoru už máme obraz. Můžeme vzít zase naši myš, kterou nemáme připojenou. Tady nám myšuje. Nápověda k Symbosu. No, ještě bychom si mohli pustit ten task manager. Můžeme si dát rozlišení. Tohle je maximum. Bohužel body nejsou čtvercové v tomto rozlišení. Si dáme o kousek menší rozlišení. Stále vidíme, že je okno trošku spláclé ze stran. Tak si zase zkusíme snížit rozlišení. A tohle už jde. A o kolik máme plochu větší, než jsme měli na začátku? 512. Krát 212 a tady 384 krát 240. Vybrali jsme si tedy nějaké rozlišení, tady máme ovládací panel. Podíváme se, co nám řekne o systému, o použitých fontech. Display, to už jsme viděli, ten už jsme si nastavovali. Myška. Máme nějaké špatné datum, 1984. Potřeba nastavit pořádně. Tak jsem tedy nastavil dnešní datum, aktuální čas, správné časové pásmo. Teď už hodiny ukazují tak, jak mají. Vypnout. OK.